Jeden z prvních impulzů zabývat se tím tělem mělo co dělat s přírodou. První taková jako přírodní akce byla z roku 71, a potom bylo ještě několik dalších. Mě hrozně pomohl Kolíbal svou výstavu u Chaloupeckého někdy v roce 70, kdy měl některé objekty, které byly typicky kolíbalovský, jako hranatý, řezaný svým způsobem, ale na jednom nebo na dvou objektech se to jako rozteklo, jo. Což bylo takový jako v podstatě prvně jeden z těch zásadních momentů, jako jo, takový ty hotovosti a nehotovosti. Tohle to dohromady má taky co dělat s tou náhodou a vlastně, že nikdy nevíte, jak to skončí, jo. Je to taková jako životní dimenze prostě, jako jo. Mně připadá hrozně důležitý právě tenhle ten prvek. Valná většina těch akcí samozřejmě měla co dělat v podstatě se svobodou, nějakým způsobem se osvobodit, podstoupit nějaký riziko. Byl tam tedy takový, asi dalo by se říct, takový existenciální faktor. Možná v tom mělo co dělat i tedy to celkové zařízení tady v tom šíleném režimu. Musím se přiznat, že to bylo spolu dohromady. Jo? Že jako bez toho systému, který tedy jako nějak mě zvlášť jako nedusil na rozdíl od jiných, ale bez něho by to v podstatě asi vůbec nebylo možné. Jako, asi by mě to vůbec nenapadlo. Jo? My jsme dělali samozřejmě řada věcí byla vlastně na černo v různých institucích, jako ve sklepích a podobně. Myslím, že rok 75, možná ještě začátek roku 76 byly, zdá se mi, asi nejdůležitější, kdy tedy krom toho štěpování bylo hašení, spaní na stromě a společná akce s Tomem Marionem. Svým způsobem to bylo zajímavé, protože to byla obrovská komunita. Konec 60. začátek 70. tam byl i postát, jako lidi si posílali prostě, vlastně tím začaly ty kontakty, že jo, pak se objevovali prostě různý lidi, kteří měli zájem. No a takhle vlastně jsem se dostal k řadě tedy nejenom těch výtvarníků, ale třeba i k řadě prostě lidi, kteří měli malý soukromý galerie, často to byli sami umělci takovýhleho druhu, ne žádní malíři většinou, ale spíš tak jako v oblasti konceptu a tak, takže občas jsme měli výstavy, buď já, nebo spolu ještě s Millerem, nebo s Mlčochem, leckde po Evropě. A pak bylo ještě samozřejmě řada dalších lidí, kteří třeba měli nějakým způsobem mě ovlivnili, tak to byl třeba Chris Burden z Ameriky, z Los Angeles, který tedy přijel sem do Prahy v roce 76 s tím, že bude kurátorem Muzea současného umění. A skutečně mě se podařilo tam dojet a byl jsem asi měsíc v Kalifornii. A samozřejmě ještě musím zmínit Terryho Foxe, kterého jsem tedy bohužel viděl jenom jednou. S tím jsme byli taky léta ve styku. Zhruba potom v roce 75-76 už jsem začínal dělat věci, které měly něco tak jakoby taková jako reflexe politiky toho masového násilí. Jako potom už jsem se zaměřil spíš než vlastně na to vlastní tělo, spíš na takovou tu komunikaci, jako přenesený ten tlak toho režimu, jo, že třeba když jsem dělal v Polsku, tak jsem měl slepici, jako, který jsem prostě vyhradil jsem jí prostor, když šel ven, tak jsem jí jako vrátil. Jo. Jo, takže já myslím, že takovéhle věci jako nebyly úplně polopatistické, ale třeba mohly prostě nějakým způsobem komunikovat jako ten průser stávající.